opět po měsíci městské knihovnictví nad Orlicí, při další přednášce ve volném cyklu Akademie volného času. A již posvědčeného přednášejícího mezi námi vítám pana profesora Musila, který nám dnes pohovoří na téma o hradech pod Orlickým horami. Děkuju a... Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych já uvítal a poděkoval, že jste byli ochotní ne zrovna za pěkného počasí jít z tepla domova si se mnou, že jste si třeba odepřeli různé ty loupežné historky v našich zprávách, které taky vyšíme. Já se to budu snažit také o nějakých loupežných mluvit, ale ze 13. 14. století, či to není tak aktuální. Než se pustíme do těch obrázků, tak pak takových teoretických slov. Já jsem volil název Kraj pod Orlickými horami, si vědom, že to není žádné přesné geografické vymezení. My v historii tady pro ten kraj používáme dva názvy. Pokud je to povodí Tiché Orlice, se vžil název Poorlicko, a pokud je to teda divoká Orlice směrem k Orlickým horám, tak Podorlicko. Jinak dnes ten rozsah jsem volil tak, že je to zhruba od rozvodí tady Třebovky, Tiché Orlice na jedné straně, Loučné na straně druhé, či rozvodí tady po těch kopecích nad Ústím, a na druhé straně hřeben Orlických hor. Je, samozřejmě pak v diskusi, když se dostaneme někde na ty hraniční pozice, jako tady je Kocenterum, už jsem tam nezařazoval, nebo nějaké na Náchodsku zase na druhé straně, tak se k tomu v diskusi můžeme vrátit. Ta přednáška má jaksi jeden účel ukázat, že i nedaleko od nás do té vzdálenosti, dejme tomu těch 50 kilometrů, je řada historicky zajímavých míst, i když na koukání mnohdy nikoliv, pak většinou je tam jen pár zdí, vyjma několika význačnějších objektů, a přesto jsou to místa, která v historii hrála dost důležitou roli. Bude se to týkat ta přednáška něco kolem 20 objektů, čili nebudu moc podrobněji hovořit, pač každému z nich by mohla být věnována i samostatná přednáška. A druhá taková teoretická věc, proč ty hrady vznikaly. Prosím vás, jsou takové ty různé pověsti, že jak panovník daroval území, ať si tam postaví hrad a tak dále. Ono to bylo trošku složitější, poněvadž vznik těch hradů, o kterých budu hovořit, tak spadá do období vrcholné kolonizace, kdy si naši panovníci vzpomněli, mysleli jim to ekonomicky, potřebovali peníze, měli dluhy, nic nového pod sluncem. A přišli na to, že se to dá získat velmi jednoduše, skultivovat rozsáhlé lesy v pohraničních oblastech, zhruba do toho roku 1200 se u nás obývalo a bylo využíváno území tak do 300 metrů nadmořské výšky maximálně. Ostatní bylo nevyužité, nějaká rekreace, lyžařské areály a tak dále, jak tomu je dneska samozřejmě tehdy nebylo. Dřívý les byl bezcenný ekonomicky, čili snaha získat osadníky, obsadit, že vytvořit tedy ekonomicky produkující oblast, dodá výrobky, a když obyvatelé taky mohou platit nějaké daně, a prostě vynese to i státu. A tím vznikají tam první velká panství, a takové to panství, jak si byla většinou určitý podnik přeloženo do dneška. Muselo to ekonomicky fungovat, aby se mohlo udržet. A aby to mohlo fungovat, mělo několik složek. Bylo tam především venkovské obyvatelstvo a zemědělství, pak zemědělství bylo základem tehdejší doby. Druhým sídlištěm a druhým jaksi ekonomickým prvkem bylo město, což si nemusíme zrovna myslet velkoměsto s tramvajem a tak dále, ale sídliště, které z nějakých důvodů mělo vhodné podmínky pro to, aby se tam soustředil obchod a řemesla, poněvadž i ti rolníci potřebovali řemeslné výrobky a ta jakási reorganizace 13. století nebo reforma po nich jim říkala, nechceme po vás žádné výrobky,
minimálně roboty a tak dále, ale peníze, plaťte. No a když měli platit, tak se muselo zajistit, aby mohli své výrobky prodat. Proto se zakládají ta města, oni tady na tom panství většinou ani v latinských pramenech to nejsou civitas, ale trošinku, jaksi asi pravdě blíž vila forensis, což přeloženo do češtiny je tržní vesnice. A je to zajímavé Ústí a Třebová. Ústí je nejprve město, pak tržní vesnice, u Třebové to v těch pramenech obráceně. Takže to znamená, že ta města byla na tom asi tak stejně. No a třetím sídlem na každém panství je hrad, což bychom řekli dnes služebna policie, jednak sídlo majitele a jednak místo, které mělo zajišťovat bezpečnost. Tak samozřejmě ten majitel toho panství měl zájem, aby to fungovalo, aby se ubránil sousedům, nájezdníkům a tak dále, protože to kradení se provádělo jiným, jaksi fyzicky náročnějším způsobem než dneska a bylo potřeba se bránit. A to byly teda ty hrady, na jako určitá třetnička, na dortu bylo nutno zajistit těm obyvatelům i tu duchovní potravu, což teď bylo především náboženství, takže tam vznikají jedna nebo víc farních obvodů, případně jako když je to bohatší panství, ten majitel si dovolí založit i jak ty význačnější to duchovní centrum, klášter, ke kterému obvykle patří škola, případně další kulturní instituce. Takže to je důvod, proč ta panství vznikala. Čili není to nějaká náhoda, někoho napadlo něco postavit, ale je to určitá součást tehdejšího ekonomického života. No a my tady vidíme diametrální rozdíl mezi tím teda poorlickém a podorlickém v tom, že v Poorlicku, teda na Tiché Orlici v povodí přibližně, existuje v podstatě 2 nebo 3 velká panství, která se dost dlouho bez velkých změn udržela. Třeba takové jaksi lanšperské panství přešlo v jádře, i samozřejmě s nějakými pohraničními změnami, do okresního hejtmanství Lanškov v roce 1850. Podobně litomyšlské panství. Zatímco na tom té oblasti Divoké Orlice vznikala daleko menší panství, se častěji spojovala, dělila a proto těch hradů je tam daleko víc. Takže tolik tomu úvodu, proč ty hrady vznikaly a nyní teda k těm jednotlivým hradům. Tady poprosil, jestli je možno nebo. Takže bychom začali tím, že máme jít od bližšího k vzdálenějšímu krajem, kde jsme, a to je panství lanšperské. Já jsem o něm hovořil teď rok, o počátku Ústí, čili tím centrem tady stál hrad Lanšper, původně teda královský, vybudovaný až příslušníkem rodu Drholce, pak Zbraslavský klášter, pak litomyšlské biskupství, Kockové postupy, další rody, aby to nakonec skončilo jako majetkem Lichtenštejnu. Ten hrad Lanšper, já tohle je ty počítače, já jak si na to nechci sahat, čekám. A prosím vás, jak to mám, abych něco nepokazil. Čili jen ten Lanšper a to další. To další to už je možná. To jsem to tady Jen ten Lanšper, ano, a tam byly 30 dobrá. A teď, tak, teď, a teď prosím vás, budu chtít dát, na co mám koukat. Dobře, dobře, děkuji, takže už vás nebudu motivovat. Prosím vás, nejsou ty obrázky vždycky kvalitní, dělal jsem je sám, nejsem bohužel ajťák, nerozumím léčemu, tak prosím vás, to tolerujte. Takže my začínáme tady u půdorysu hradem. Hrad Lanšperka byl centrem jednoho z největších tehdejších panství. Byl to hrad, který podle dnešní typologie se nazývá hrad s obvodovou, s takzvanou plášťovou zdí. To znamená, byla tu mohutná hradba, která je zachována tady dneska chodíme nahoru, že? A
zde ta věž tam pravděpodobně nebyla, ta hradba byla několik metrů vysoká, za ní byly ostatní budovy a prostě když by zaútočil nepřítel, tak ta hradba měla nést veškerou tíhu. Tady byla zřejmě slabší, pač tady je ten strmý svah dolů řece, takže tady to nebezpečí tak. Velké původní dnes jdeme tak, že mám a tady vstupujeme do hradu, nalevo je ty zbytky zdí, sklepy a tady jsou nějaké ty kohlubně, kde snad byly ty další budovy. Původní přístup byl po okraji svahu, tudy tam, kde je dnešní vesnická zástavba Lanšperka. No a tady máme teda jaksi ideální rekonstrukci, prosím vás, vždycky ta rekonstrukce je jaksi trošku skutečnosti a trošku fantazie, pač každý ten architekt, archeolog, který to dělá, má těch pár zdí před sebou, takže ten půdorys jakž tak odpovídá, a co už je nad tím, to si lecos musí vymyslet. Tak nějakou fotku nebo něco prokazatelného nemáme. Čili my původně se šlo tady, tudy přes příkop vedl most a tady tudy přístup. Dneska jdeme tak, to je nově upravená cesta, která s historickým přístupem nemá společného. Jdeme tím příkopem a přicházíme zase do toho hradu. Toto v podstatě stojí, předpokládá ten palác nebo obytná budova a tady jsou ty budovy hospodářské. Toto panství, jak si bylo, vzhledem k tomu, že to byla organizace královská, tak bylo velmi rozsáhlé a proto nestačí, jakýmsi centrem bylo město Lanškroun, Landesberg, zemský vrch, jinak řečeno teda vrch patřící království, Landeskrone, zemská koruna, místo opět patřící království, a vznikla to i další menší města, Ústí, Třebová, Jablonné a v první fázi ještě Choceň, která se pak odpojila. Tím tedy to bylo velmi důležité panství a tento typ hradu patřil si k hradům poměrně velmi dokonalým, odvozuje se z opevnění na římské hranici, je typický pro Moravu. V Čechách je hradů tohoto typu je několik a pravděpodobně ti páni z Drnholce, kteří založili také hrad Děvičky na Pavlovských vrších, který je tím půdorysem podobný, sem do Čech, do východních Čech, tento typ hradů přinesli. Takže to je první takové jaksi panství, které zeměpisně povodí, tedy horní tok Moravské Zářavy, Třebovka a Tichá Orlice. Důsledně, jak si to byl, ta Tichá Orlice tvořila hranici, byl to její levý břeh, to se projevuje v Ústí, pač máme Gerhartice a máme taky Gerhartice, nebo dneska to přejmenovali to katastrální území na Gerhartičky, což je ta část kolem Voltexu dnešního, která patřila k Lanšperku, zatím Gerhartice patřily k jinému panství. Takže to je Lanšperk. Prosím vás, minimálně budu hovořit o těch majitelích, to když tak pak na diskusi. Jinak já myslím, že ten hrad všichni znáte, potřeba rozvíjet. Proti panství Lanšperk na pravém břehu se vytvořila dvě panství v tom kraji, který jsem nazval pod Orlickými horami, Brandýs a Žampach. Brandýs bylo menší panství, tam je zajímavý ten název, existovaly nejrůznější teorie, jak si jedna taková fantastická, tam byla obrovská jeskyně, takže se to propadlo, že tam hořelo, a doslova brand, že požár, ice, led a z toho, že vznikl Brandýs, že je to branný hrad, z toho je Němci udělali Brandýs a podobně. Ta skutečnost bude asi trošku jiná, když je to velmi složité. Rod pánů z Brandýsa si pocházel z okolí Lipska, z města Brandýs. Bylo to, nevím, jestli dnes ještě družební místo Brandýsa nad Orlicí. Tento rod jsem přivedl olomoucký biskup Bruno ze Schaumburka, jeho některé příslušníky, ti působili nejprv na Moravě, pak se dostali do Čech a dostali ke kolonizaci toto panství.
přivedli zřejmě kolonisty tedy někde z té Lužice nebo Saska ještě slovanského původu, takže asi brzy s tím místním obyvatelstvem plynuli. Tady je jaksi schematický plán toho hradu, je to ze sedláčkových hradů, pačku zatím nějaký modernější, jaksi rozumitelnější plán neexistuje. Ostrov, my jsme zvyklí, že se dnes chodí tady tudy, což pozdější cesta původní přístup šel tudy. Tady pak bylo několik příkopů, zajímavý je tato stavba, 6, to je první předhradí, kde je zbytek jakési budovy, která zřejmě souvisí s jednou událostí z hradních dějin, kde pak je to další a tady jsou ty zachovalé sklepy a zdi. První zpráva v hradě je z roku 1298. Ty páni z Brandýsa tam byli asi do poloviny 14. století. Rozhodně z nich nepocházel ten válečník Jan Jiskra, ten byl původu moravského, čili to, co je tam barák, kde se měl narodit, a Jiskrovo údolí, to je fantazie Břetislava Kadlčíka, ale s realitou nemá nic společného. No a tady po nich přichází páni z Boskovic a jeden z nich, Jan, řečený Všembera, to pak se stalo jménem toho rodu Čas, jako takovým tím druhým jménem, znamená to teda česky řečeno zloděj, že bere. My máme doklady o jeho loupežnické činnosti, respektive on ne sám, ale zaměstnával bodyguardy, kteří ho měli chránit a v době, kdy měli volno, jak si tak na svou pěst, si dělali loupeživé výjezdy. Není to jaksi fantazie, je to zdokumentováno v Jihlavské městské knize, té městské knihy plaču. Městská rada také byla soudem, či do městských knih se zapisovaly soudní věci, tak je řada výslechů, když ti jihlavští obchodníci byli někde přepadeni, podařilo se jim zvítězit, ty zloděje, jak si dotáhnou do města, tak je soud soudil, většinou pak je pověsili, ale důležité, že právě mnozí se hájili tím, helejte, vy jste jen měšťané, na nás nemůžete, já jsem služebníkem šlechtice a ten mě z toho vytáhne, ale většinou to nebylo nic platné, pak když to pak do druhého, tak ani ten Všembera z Boskovic si nedovolil, jak si veřejně tyhle lidi hájit, ale mám doklad, a právě se počítá, že tady na tom předhradí vysunutém, ta budova byly určité kasárny, kde ten pán z Boskovic tyhle ty ostré hochy měl, pať blíž k sobě si asi taky bál pustit, pať nevěděl, co by mu vyvedli. Čili je to taková jaksi zajímavost, ten hrad existoval do počátku 16. století, kdy ho získali Pernštejnové, ty ho nechali zbořit, pak to spojili tu správu těch vesnic s Pardubicemi, pak už ten hrad, i když s jakýmsi úpravám došlo, ale už nikdy původní podoby nenabil, či tady hlavní ochranu tvořily příkopy, tady byla mohutná zvaná štítová zeď, chránila vstup do toho předhradí a tady ta devítka možná byla věž. Samozřejmě předpokladě dnes se dozvíme víc, pač město Brandýs, jak si bylo známé kolem zlomu 19. 20. století jako určité letovisko, vznikly tam lázně, hrad na to doplatil, pač hradní návrší bylo upraveno jako park, bez ohledu na to, jak ty cesty historicky vypadaly a podobně. A dneska by Brandýs měl zájem se k tomu vrátit, stát se opět turistickým centrem, a aby mohl něco nabídnout, tak je snaha zrekonstruovat ten hrad. Vznikla tam společnost jaksi pro obnovu, ne obnovu, ale jaksi zpřístupnění hradu. Podařilo se jim získat peníze, takže probíhají archeologické výzkumy podobně. A je možné, že se lecos podrobněji dozvíme, poněvadž nějaký přesnější popis zatím toho hradu nemáme. Jsou tam ty sklepy, v kterých při archeologických výzkumech byly objeveny určité pozůstatky, dneska trošku nadneseně řečeno ústředního topení,
kdy se topilo ve sklepech a průduchy v klenbě, jak si teplo postupovalo do obytných místností. Takže to je hrad Brandýs, je tam pár zdí, na kterých v celku teda nic vidění není, proto jsem ty obrázky zaměřil spíš na tato schémata, než na ty zdí. No a třetí obrovské panství, bylo panství Žampach. To začínalo někde u Lipchav a končilo u Králík. Opět celý teda pravý břeh Tiché Orlice směrem k rozvodí Tiché a Divoké Orlice a vzniká a centrem se stává hrad Žampach. Ten název je i nejstarší prameny mluví o pánech de Zandbach, či z písečného potoka, neboli teda z písečné, to znamená, že zřejmě původní starší asi ta vesnice nebo sídliště, které bylo u potoka, tam to Sandbach, písečný potok má smysl, to hrad už ne, a ten jaksi německý, ten český název tehdy jaksi u šlechty nebyl módní, šlechta se snažila být světová, evropská, si dávala německá jména, tak se to udělala Zandbach. Je to hrad, který se trošku liší, stojí na mohutném kopci, který na všechny strany poměrně strmě spadá, čili nějakých větší počet příkopů, které chrání třeba přístup k Brandýsu, tady nebyl potřebný, podívat. Cesta tady někudy, to je ta přístupová cesta, která v podstatě i ta dnešní odpovídá té původní, a ten vlastní hrad má dvě výrazně odlišné části. Předhradí potom je hluboký příkop, přes který vedla původně padací most, pak lávka, nějak předloni spadla, nevím, jestli už ji obnovili, loni ještě nebyla, a tady vlastní nevelký hrad, v podstatě takový mohutný věžov, ta mohutná věžovitá stavba. Ovšem opět toho moc nevíme, protože máme tam jen ty základní zdi. Paní doktorka Beková pracuje v muzeu v Pardubicích, tam dělala si před 5 lety rozsáhlé výzkumy, které dovedly poměrně přesně podobu tady toho předhradí, objeveny pozůstatky pivovaru, nějaké ty zbytky, ty ukázaly pravda, co je v písemných kamenech, tam byl pivovar, vedle byla kaple, ta se udržela nejdýl, až vlastně do poloviny 18. století, pokud byli jezuité, používána, tady byla pak takzvaná bílá věž, základy jsou patrné, a pak byl už ten příkop je poměrně mohutný, měl chránit ten vlastní hrad. Obvykle se mluví, zvlášť takových populárních průvodcích, o tom, že to byl vodní příkop. To je nesmysl. Šlo o terénní překážku, že překopané to návrší, aby ti dobyvatelé jaksi tam museli přejít a být vystaveni střelbě z hradu. Není vyloučeno, že teda na dně toho příkopu nějaké bahno bylo, ale rozhodně nějaký rybník a voda, to si musíme odmyslet. A tam, kam přicházíme dnes, to je v podstatě první patro. Tam byl původně teda, jak si chtěli, to všem velmi pracné i finančně náročné, odkrýt a dostat se na úroveň toho původního nádvoří, což jsou ty, jakýsi ten průjezd, který pak vidíme s bokem v tom hradě. Tady jsem použil obraz, přece známý je to oltářní obraz kaple na zámku Žampach, je to nějaký náboženský motiv, svatý Bartoloměj, a dole je tato kresba, která má zachycovat zámek, to je dnešní ústav sociální péče, tady při cestě na hrad takové jakési předsunuté opevnění, takzvaný hrádek Chudoba, o kterém víme z jednoho popisu ze 16. století, pořádně nevíme, co to bylo, v těch místech stojí dnes takový ten jako shrubovitá vila. No a tady je pak trošku pozměněný pohled, tady by bylo to předhradí, to není zachyceno, tady ten vlastní hrad, v
tohle je ten průjezd a vlastně taková jakási věžovitá stavba. Opět i tenhle obraz, i když je někdy z poloviny 18. století, je určitá fantazie, za zcela jaksi berný dokument ho nemůžeme pokládat. Ty páni ze Žampachů, poprvé se připomíná k roku, ke konci 13. století v souvislosti s boji po smrti Přemysla II. Jako Petráň z Trůbů, Zebínský, ten hrad Zebín byl snad někde v Chocně, a pak od 1309 jsou to páni de Zandbach, byl tam asi do počátku, nebo do poloviny 14. století, pak přišli páni z Počtejna, do konce 16. století, ty se o hrad moc nestarali, pak měli pořád nějaké ekonomické problémy, pak se držitelé rychle střídali, pak tam byli jezuité, pak další držitelé, a významně je konec 19. století, ke kterému se dnes Žampach hlásí, Žampachský zámek, hrabě Lützow, což byl příslušník německého šlechtického rodu, který se ovšem jaksi cítil česky, nikoli snad plně jazykově, ale jaksi tou příslušností politickou, a ten pán, co tam sídlil, byl diplomat, který působil v Anglii a v Anglii vydal řadu knih o české literatuře a českých dějinách, v angličtině samozřejmě. A tím vlastně otevřel cestu, že Angličané, protože všechno to, co je za La Mančem, už je divoká Asie, jak si poznali, že tu existuje nějaký kulturní národ, a říká se, že jak si i ten vstup Masarykův do anglické jaksi té elity, elitářské společnosti a pak i možnost politického působení, že vlastně byly otevřeny tím, co tam v těch 80. letech vlastně udělal už předtím Lützow. Takže to je hrad Žampach. K počátku toho hradu jsou určité nejasnosti a předpokládá se, teď nevím, to asi pro vás bude učit novinka, že původní Žampach nebyl tam, kde je dnešní, ale nad hrází Pastvínské přehrady. Zde máme půdorys, tady je řeka, tady někde stojí hráz a tady jde silnice Letohrad směrem Pastviny. Když tady někde v těchto místech vystoupíme z autobusu, po pár metrech teda se dostaneme na toto místo, které je zajímavé tím, že je tu hluboký příkop, který má v těchto místech je směrem na sever několik metrů postupně, jak si mizí, tady je zasypaný, pak tady je louka, tudy se tam musí dostat a pak úplně mizí, nebyl dokončen. A máme jaksi další takovou nescela jasnou zprávu o tom, že si stěžovali mniši Syriaci z kláštera v klášterci, tehdy nazývaném Orlík, obraceli se někdy kolem roku 1280 na pražského biskupa Tobiáše z Bechyně, který byl jedinou jaksi mocnou osobností. V Čechách byl schopen udělat pořádek, stěžovali si, že jaksi v sousedství někdo staví, bohužel my máme nějakou si osnovu toho dopisu, ty konkrétní fakta tam zmizely, je staví hrad, který může klášter ohrozit, a biskup přikazuje, že musíte stavby zanechat. A zřejmě teda se jedná o to, že ten hrad měl být původně tady, jak si po těch sporech se ti předkové pánů ze Žampachu si vybrali jiné místo na svém panství, toto zůstalo jaksi opuštěno, příkop nedokončen a místo zůstalo naprosto jaksi neznámé. Říká se tomu dnes Vejrov. Pod tím se jako v Nekoři můžete doptat. Kromě toho příkopa v celku, protože je zarostlé lesem, moc vidění není. No a do té série těch jaksi
hradu spjatý se žampařským panstvím patří hrad Kišperk. Víte, že v roce 2008 Kišperk vzpomínal kulaté výročí 700 let, které se netýká města, pak město vzniklo až v 15. století, týká se toho hradu, který se připomíná nikoliv jako hrad, ale přídomku jakéhosi Jeniše de Geiersberg, Jeniše z Kišperka, který proslul tím, že loupil na Lanšperském panství, pak stačilo, aby jak se přejel vodu a mohl začít řádit. Majitelé byli tehdy, majitelem byl Bratrslavský klášter, který byl daleko, schopen to panství uhájit. Z toho hradu jsou pouze takový to jakýsi val je zachován a zbytek příkopu, je to zarostlé všechno. Tady tím směrem dolů je pak ta odlámaná skála k vodárně a k silnici, která vede z Ústí, a tímto směrem pak je ta kaple Jana Nepomuckého. Někdy se uvádí, že ten hrad stál v místě kaple, není to pravda, a běžně se uvádí, že jaksi ze zřícením hradu byla postavena ta kaple, ale archeologický výzkum, který tam probíhal právě v souvislosti s přípravou jubilea, ukázal, že ten hrad byl zřejmě hlavně dřevěný, takže nějaké jaksi zbytky kamení, z kterých by se dala postavit ta kaple poutní, na kterou navazuje známá Letohradská pouť, rozhodně není. Ono to, ten katastrální to ani není dnešní Letohrad, to město teda Kišperk, ale patří to z velké části toho hradiště do katastru Rotneka. Takže tohle je asi to povodí Tiché Orlice, čili vidíme, ti majitelé Kišperka byli spřízněni, zřejmě to byl jeden rod, který se pak dělil na dvě větve, ty nejstarší zprávy jsou velmi nejasné a záhy, jak si ten rod z Kišperka mizí a Kišperk zcela splynul s tím žampařským panstvím. Tak, tím jsme opustili povodí Tiché Orlice, vlastně 3 velká panství, kdybychom k tomu brali města, tak Brandýs je jasné, to bylo to podhradní město dnešní. Brandýs, a kdybychom šli Žampach, tam je to sporné, pač Kišperk vznikl prokazatelně až později, dokonce až do 18. století neměl Kišperk faru, ta byla v sousední Lukavici, takže se uvažuje, ani pod Žampachem nějaké městečko neexistovalo, takže se neví, že se nejspíš se uvažuje, že možná tím městským centrem byl Mladkov. Teď naopak byl jaksi dost důležitý, byl země i horním městem a byla tam nejvýchodnější česká fara. Tímto Králíky a dál zatím nebylo ještě nic. Takže teď přecházíme do povodí Divoké Orlice, kde každý obšťák jistě zná dvojici hradů Litice, Počtejn. Počtejn se dneska dá do pořádku, já zase bych si všiml údorysů a některých jaksi zvláštností. Opět počátky nevíme. Ti páni z Počtejna patří do takzvaného rodu Půticů a je problém. Počtejn jasně souvisí s jménem Půta v německé podobě Potenstein a my máme Počtejny 2, druhý je u Plzně u Žinkov. A teď je dost otevřený problém, co bylo první. Jestli ten u Plzně a přeneslo se jméno do východních Čech nebo opačně. Zatím v literatuře převládá to tvrzení o západočeském původu a přenos do východních Čech, všem je to jedna jaksi pozoruhodná věc, která, nebo 2 takové fakty, která tohle trošku jaksi odmítají. Jednak existuje rod ze Žinkov, ten Počtejn je
Arkužníkovského zámku. Máme doloženo v západních Čechách několik příslušníků, většinou půtů. Jeden z nich byl velkým přítelem Přemysla Otakara II. V době, kdy válčil se svým otcem. Víme, že celkem neměl žádné majetky a najednou ve východních Čechách, nebo při potvrzení městských privilegií v Litomyšli v roce 1259 se objevuje jako svědek půta z Počtejna vedle Oldřicha, v latině Ulricha z Doudle. Čili z toho je domněnka, že teda ten půta z Počtejna z roku 1258, jestliže vystupuje společně s pánem z vedlejších Doudle, asi působil ve východních Čechách a že to je teda zakladatel Počtejna a pak ti další jsou jeho potomci. Nevíme, není to z hlediska jaksi hradu, není rozhodující. První jasná zpráva je z roku 1312, týká se Mikuláše z Počtejna, což by byl syn nebo vnuk tohohle půty, který tehdy měl průšvih, poněvadž jako pomstu za smrt svého otce zavraždil jednoho pražského měšťana a byl za to potrestán, pač nebyl schopen procházet, že ten měšťan zavraždil jeho otce, čili ty spory různé soudní jurisdikcí. Ten hrad jistě znáte, tak především to, co tam dneska stojí, je záležitost doby, hlavně konec 15. a 16. století. O tom původním hradě celkem nic nevíme a nic se z něj také nezachovalo. Ten byl na tom nejvyšším místě někde zde, a všude jsou pak svahy. Tam se, jak si víme jednu věc, že měl kulatou věž, v jejíž troskách zahynul Mikuláš Počtejna, který se pak stal loupežníkem a 1339 Karel IV. Hrad nechal oblehnout, dobil a jak si Mikuláš zahynul, píše to sám Karel ve svém vlastním životopise, tomu můžeme věřit, všem kde ta věž byla, se neví, je to sporné. Ten hrad pak, v podstatě tato vrchol toho hradního nádvoří, zabral Karel, tam byly nějaké majetkové spory, pak se tu stává královským panstvím, pak to přechází jako zástava do rukou pánů z Kunštátu a Poděbrad, že předkové krále Jiřího, a nakonec v 1495 kupuje Vilém z Pernštejna, přicházejí Pernštejnové a Vilém a jeho potomci přebudovávají hrad jako v takové reprezentační východočeské sídlo vedle Pardubic. Tehdy vzniká ten palác, jehož část pak byla kaplí, dneska je to svatební syn, vznikají kolem hradu další opevnění a zvláštností je vůbec přístup k hradu, který je typický pro pernštejnské hrady, přihrádek Rukáv, máme to vlastně jen na Počtejně a na Kunětické hoře. Tady jde silnice, tady už jdete kousek mezi baráky a přicházíte k hradní cestě a tady už podél té cesty jsou vidět takové malinké základní zdi. To bylo opevnění, aby pokud by tady dobili tu bránu, z ní není už zachováno nic, to tak, aby měli nepříjemnost, poněvadž tady zejména těch zde byly ochozy a mohli to těm nepřátelům stěžovat. Pak je hluboký příkop s dokonalou dělovou baštou, představuje jaksi dost takové exkluzivní opevnění někdy z první poloviny 16. století. Dneska je tam kalvárie v těch místech, pak za dalších majitelů zde byla vystavěna poutní cesta. Kalvárie, pak ty hradby pokračovaly, byla třetí brána, studna, kterou dneska chtějí zpřístupnit, a potom ta čtvrtá brána, kterou se nevstupuje do hradu, pátá, šestá brána. Ten hrad v podstatě měli Pernštejnové do poloviny 16. století, pak se
zadlužili, koupil to rod Rýnských Pfalzgrabat, Arnošt, který byl spíš podnikatel, který to koupil proto, aby pak rozprodal a vydělal na tom panství. O hrad se už příliš nestaral. Od počátku 17. století začíná hrad pustnout. Na definitivní ránu tomu zasadili francouzsko-slezský rod. To byl katolický rod, píše se to Harbuval, údajně se to Arbila de Chamaré, kteří jako katolíci v době reformace odešli z Francie do Habsburského Slezska, když Slezsko dobil nekatolík, luterán Friedrich II., nechtěli mu sloužit, odešli, teda byli rakouskými šlechtickými občany, odešli do Čech a koupili počtenské panství, tehdy měli zárobové z Hustizan, potřebovali prodat, a tam byly dva velké stavební zásahy. Vybudování z paláce vznikla kaple, to je ta dnešní svatební síň, a další kaple svatých schodů vznikla v jižní části hradu. Někdy se uvádí, že ta věž té kaple, že to je ta věž, kde zahynul Mikuláš z Počtejna, není to pravda, čistě barokní novostavba. No a hlavně pak jeden z nich, Jan Harbuval, to byla ta druhá generace, jak si slyšel, že má být na hradě poklad, a nechal celý hrad rozkopat, v celku nic nenašel. On asi na tom byl jako náš dnešní ministr financí, peníze potřeboval a věřil, že ho ten hradní zachrání, ale jak si mu to nevyšlo. Takže pak zůstalo jaksi opuštěno, a dnešní obnova má stejný důvod jako to, co jsem vám říkal. Obrandí se vrátit Počtejnu tu slávu letoviska a turistického centra. Trochu se jim to daří, zatáhli tam určité svatby, a z pozdější doby, já o tom vědomě nemluvím, je zámek, který do toho hradního období nepatří, který je dnes soukromých rukou, a majitelé se snaží, jak si tam udělat určitou atrakci, prohlídkovou trasu, svatební hostiny a podobně. Takže to je Počtejn. Ovšem, tady je takový fantastický obrázek, jak asi ten Počtejn mohl vypadat. Tady, prosím vás, ty skály, to je trošku fantastické. Ta první zaniklá brána, komplex druhé brány, třetí brána je pryč, tam je kus zdi po levé straně, vidíte na hrad. Tahle brána stojí, je zakrytá, tam je vlastně umístěna správa hradu, pak je ta pátá, to by ty vysoké zdi, které spadly, tady to mělo být půlkrabství, správa, a tady nahoře ten pernštejnský, vlastně renesanční úspěch, zámek než hrad. No a opět v Počtejně jsou dva hrady. Vedle vlastního Počtejna je Velešov, někdy se tomu říká Počtejnek. Když jedete z Počtejna dál směrem Záměl, a zvlášť na podzim, teď už asi tak, nebo brzo na jaře, po levé straně vidíte kopec a krásně jsou tam vidět ty jaksi terénní útvary, ty příkopy, které ten Velešov ohraničovali. Bylo to naprosto neznámé. Dneska v rámci jaksi péče o historii města byl vybudován, nebo vytyčená žlutá značka, která vás bezpečně k tomu hradu dovede. Je to dva příkopy a mezi nimi byl ten vlastní hrad. Já tady asi vám víc řekne ta rekonstrukce, je to podle inženýra Svobody, že jakési předhradí opevněné, příkop a vlastní nějaký palác. Jak vypadal přesně, nevíme. Otázka, proč dva hrady? Zřejmě, protože v roce, když 1339 byl dobýt hrad, tak jako hrad zemského škůdce připadl králi Janu Lucemburskému. Ovšem, Jan se jako diplomat se tím obával, pak ten rod Puticů byl si velmi význačný, že by mohl narazit, že by mohl třeba dojít k něčemu, co se stalo už v Přemyslu Otakaru.
druhému proto, a bylo mu také dáváno najevo, že ho zabral dětem toho, jak si Mikuláše a ty, že jak si za krádeže svého otce nemohli, tak nakonec se s nimi dohodl, většinu zabraného panství jim vrátil, ale ze strategických důvodů si ponechal zbořený hrad Pločtejn, se obával, aby na tom návrši se královští odpůrci neusadili. Znovu na ti Turci, zase 3 nebo 5 bratrů, potřebovali mít centrum toho panství, zřejmě tehdy začali stavět ten Velešov. Je i názor, že nebyl dokončen, že to, co stojí tady, byla pouze určitá, řekněme, stavební bouda, z které se pokračovalo ve výstavbě hradu. No a když nakonec došlo k tomu, že Karel se s těmi potomky Mikulášovými dohod a panství odkoupil řádně, tak prostě Velešov se stal zbytečný a nebyl dostavěn. Ti potomci, synové Mikuláše dostali za náhradu panství Žampach, které v roce 1355 nebo 56 zabral Karel IV. Jinému loupežníkovi, známému Janu pancíři ze Smojna. A ti se začali nazývat Žampachové z Pločtejna, patřili Pločtejnské Žampachské panství až do konce 16. století, až s Pločtejnem už neměli nic společného. Takže to je ten druhý hrad. Nevím, jestli jste si někdy vyběhli, je to tak půl hodinky od autobusu z Pločtejna, ale říkám, mnoho na tom kopci vidět není. No a když jsme na Divoké Orlici, tak tam patří další hrad Lidice, který je zachovalejší a který je také dneska jako státní hrad přístupný. Je problém, proč ty dva hrady blízko sebe. Buď se říká, že Půta měl 2 syny, Brodska Půtu, takže když organizoval to panství, se rozhodl pro oba kluky postavit hrad. A druhý jaksi názor je, že z toho Plzeňska nepřišel jen Půta, ale přivedl si někoho dalšího a ten si stavěl Lidice. Jinak jméno Lidice je jednoznačně přeneseno z Plzeňska, takže hrad Lidice je dneska na území Velké Plzně a je doložen už od konce 12. století. Ten hrad asi všichni znáte, opět tato podoba nemá s tím původním hradem nic společného. Jak vypadá, nevíme. Tato podoba pochází z doby Jiřího z Poděbrad, který si Lidice velmi oblíbil a nechal postavit v podobě jaksi takové té dvoupalácové dispozice, která je už určitým přechodem k zámku. Tady je vstupní most, brána, kde jsou znaky Jiřího z Poděbrad, zemí, kde vládl, pak cesta obchází kolem, tady je vidět zříceniny a přicházíme vchodem do paláce, který je zachován. Tady pak stojí ta věž. Architekti, jak si se objevují 2 hodnocení této stavby. Na jedné straně, že jak si Jiří předběhl dobu, že už je to náznak renesančního zámku, kde ta věž, jejíž v 3. patře je kaple s krásnou gotickou klenbou, neměla nic jaksi společného s středověkým hradem, ale to byl přechod zámku. Naopak třeba Tomáš Durdík tvrdí naopak, že tahle ta kompozice už byla přežitá, že ji zřejmě nestavěl Jiří z Poděbrad, maximálně dostavěl, ale jeho předkové, praděd Jiřího z Poděbrad, Boček z Kunštátu, je doložen jako majitel Lidic v roce 1371. Páni z Kunštátu drželi Lidice do roku 1495, kdy zadlužené panství, to byl obrovský majetek, právě prakticky celé to Podorlicko museli prodat Vilémovi z Pernštejna. Zatímco páni z Kunštátu za hlavní své sídlo, vzhledem k té tradici, že to měli od roku 1371, považovali Lidice a udržovali je v pořádku, tak
Vilém z Pernštejna a další přenesli to centrum toho podorlického panství do Počtejna a hrad začal pustnout definitivně pak od počátku 17. století, kdy přišli páni z Bubna, kteří se pak rozdělili na větev Doudebskou a Žamberskou a měli renesanční zámky v Doudebách a v Žambersku. No a tady je ukázka, jak asi ty lidice měly původně vypadat, což asi vám řekne víc než obrázek. Vstupní brána, tato budova, to je ta zřícenina, pod ní, a tady vstup, to je ten palác, kde jsou dnes i nějaké expozice a věž. Pak už další páni Bubna tam byli do počátku 19. století, v podstatě se o hrad nestarali, na konci 19. století začínají určité úpravy. Za první republiky je vybudováno to rozhlednové patro na věži, které se pak nelíbí. A nakonec je jaksi pokryto tou dřevěnou atrapou, se to víc blížilo ke středověké podobě. A teď už teda přecházíme dál na území okresu Rychnov, kde existovala teda celá řada hradů, ovšem dnes většinou zaniklých. Takže ona je tu určitá vazba na Landsberg. Jak jsem říkal, nechci to dnes rozvádět, protože jsem o tom hovořil, král, jak si jsem pozval, jihomoravský rod pánů z Drnholce, který měl zkušenosti s osidlováním na Mikulovsku, aby to do území Landsberska zorganizovali, osídlili, udělali a asi jako odměnu dostali rozsáhlé území za divokou Orlicí, či na řece Kněžně, a zakládají nové centrum Rychnov nad Kněžnou. Za počátek je považován rok 1258, jak si připomíná jakýsi Heřman de Reichenhave, který podle pečeti, ona se to týká nějakou svědectví pro rakouský klášter, tady s naším krajem to vůbec nesouvisí, ale podle pečeti prostě patřil tomu rodu pánů z Drnholce. Jestli to byl ten, co zakládal Ústí, nebo jestli to byl jeho strýc, o tom jsou spory. Ti teda postavili hrad v Rychnově, o kterém ovšem nevíme, ten dokonale zanikl, takže dneska jsou dva význáme Rychnovský zámek, že je pozdější záležitost 17. století, a původní hrad je kladen zde je za zámkem ten krásný barokní, pozdně gotický kostel s barokním průčelím, Trojice, a na něj navazovalo piaristické gymnázium. To vyhořelo, dneska je tam taková galerie soch významných rodáků, strmý svá řece, či se říká, že hrad byl tady. Jiní badatelé ho hledají na terasách, které jsou před zámkem někde v těchto místech. Nevíme, ani archeologický výzkum asi moc nepřinese, je tu tak intenzivní zástavba, něco zachovalo, těžko říct. Ale ti páni z Rychnova v tom tedy pod Orlicku, čili kraj mezi divokou Orlicí nebo od rozvodí Tiché a divoké Orlice směrem tedy k Orlickým horám, byl spjat s jejich vládou. Takže to máme Rychnov. Pokud bychom hovořili zámky pod Orlickými horami, tak bychom asi věnovali víc pozornosti. Pravděpodobně příbuzní s nimi byli páni z Rychenberga, to si vás musíme rozlišovat a ne vždycky se to v literatuře daří. Rychenburg, to je u Skuče, ten hrad, který je domov důchodců, pěkně zachovali, a Rychenberg, což je dnešní Liber s tím krásným dřevěným kostelem za Rychnovem. Z počátku 14. století kousek od toho kostela jsou takové skály, na kterých měl ten hrad stát. Je tam několik kousků zdí, je tam dost o ústa někdy o těch skalách les. Já jsem ten pán nedával, poněvadž
jsem si byl vědom toho, že ten obrázek bude asi daleko názornější. Je to kousek od toho kostela, páni se připomínají v roce 1318 v souvislosti s některými spory a podle erbu to byla nějaká větěv těch pánů z Rychnova. Čili až k tomu Liberku a vlastně přímo do podhůří Orlických hor se dostali. No a teď se dostáváme k dalšímu hradu, který opět souvisí s těmi pány z Rychnova. Je to hrad v Pěčíně. To už jsme téměř u Rokytnice pod Orlickými. Nebo v Orlických horách. Je to, tady teče řeka Zdobnice, tady jde silnice z Pěčína směrem k vesnici Zdobnice, tady je potom statek, když chcete k tomu hradu, tak ten vlastní hrad je tady, jsou asi 2 zdi tam zachovalé, máte možnost požádat v tom statku, zajet autobusem na zastávku, myslím, že se jmenuje Pěčín Horní konec, projít zahradou toho statku, stanete se tady k příkopu a dál na území toho hradu. Můžete tam riskovat setkání se psem, anebo teda se vyšplhat po skalách od Zdobnice a nemusíte se jaksi s nikým bavit a přijdeme na ten hrad tady odtud. Skutečně jaksi k vidění není. My máme zmínku, že jeho zakladatelem byl zřejmě jakýsi pan Hroznata, byl to kanovník pražského biskupství. Máme zachovanou jeho pečeť, opět je tam nějaká to lekno, které bylo typické pro ty pány z Drnholce, čili patřil k ním. A z roku 1318 víme, že měl nějaký konflikt, pak si stěžoval u zemského soudu, že mu vypálili páni z Rychenberka, mu vypálili Pěčín a Rokytnici. Což víc, jak to dopadlo, jak si nevíme. Zdá se, že tedy ta myšlenka vytvořit samostatné panství s centrem na hradě v Pěčíně se nezdařila, až Pěčíny Rokytnice se pak připomínají pořád jako příslušenství poměrně velkého panství rychnovského, takže jaksi asi páni z Rychnova, jednotlivé větve, asi ta rychnovská větev to nakonec ovládla. Z těch kusích zpráv je velmi jaksi těžko rozhodnout, jak to bylo. I tady zůstane otevřená otázka, jestli ten hrad v Pěčíně byl dostavěn nebo ne. Zajímavé je, že Sedláček je stejně spjato poznání českých hradů, přestože 5 let učil v Rychnově kousek od Pěčína, ten hrad neznal. Vůbec se o něm nezmínil. Fotku jsem nebyl, pač je tam v leseku zdi, když jsem to zkoušel promítnout, nic by vám to neřeklo. No a takže tu jsme byli kolem Kněžné a jejich přítoků a teď se dostáváme k další řece Podorlická Bělé Albě, kde vzniklo několik jaksi panství. U soutoků Divoké Orlice a té Bělé vznikly Častolovice, odkud pocházel jaksi významný rod, o kterém budu za chvíli několikrát mluvit, Půtoveš Častolovic, patřící do toho rozrodu Půticů. Ovšem, kde bylo jejich sídlo, se neví, tak dnešní zámek skutečně s tou dobou nemá nic společného, to je záležitost jaksi renesance druhé poloviny 16. století. Takže další panství, které vzniklo, bylo panství Černíkovické, severně tedy od Častolovic, kde víc je známý zámek, ale je tam i pozůstatek menšího hradu nebo tvrze,
kde máme tady řeku a nad ní, dneska ten terén je trochu pozměněný, ale původně souvisely ty zachovalé příkopy s tím řekou, takže se snadno mohli naplnit vodou. My máme také pak z doby husické a pohusické několik zpráv o dobývání té pevnosti. Patřila rodu Koldů z Žampachů. To byl rod, ty původní páni ze Žampachů, někdy po roce 1320, 30, nevíme přesně, Žampach opustili a získali různé majetky pod Orlickými horami, Bolehoš, Černíkovici a Uřinov. A to byla tedy ta, jejich sídl, centrem byla tato v Černíkovicích, jako známý loupežník nebo zemský škůdce, ale zhruba o 100 let mladší než ten Mikuláš z Počtejna, doba po skončení husitství, byl Jan Kolda ze Žampachu. Takže to bylo jedno z jeho sídlů, pak se zmocnil Náchoda dalších míst, ale toto bylo jeho domovské. Zas v celku tam stojí chalupa a kolem je náznak příkop, kdybyste tam někdy jeli. Dalším významným hradem asi pak vám víc ukáže ta rekonstrukce je hrad ve Skuhrově nad Bělou. Pokračujeme od Černíkovic na, ty jsou teda mimo té hlavní silnice, bychom měli od Solnice, tak mimo, pokračujeme směrem ke Skuhrovu, kde je, ta silnice jde mimo, toto je návrší nad vesnicí kostel, vedle toho kostela hrad, jsou tam jaksi patrně jasně tady přístup, předhradí a vlastní hrad. Do roku 1278 kronikář Dalimil vykládá o jakémsi Mutinovi Skuhrovském, že úspěšně bojoval s německými oddíly u Albrechtic nad Orlicí. Kdo to byl ten Mutina, nevíme. Zda on ustavil ten hrad, rovněž nevíme. A záhy ho získávají od počátku 14. století. Máme doloženo, že je majetkem moravského rodu pánů z Meziříčí a Lomnice, pro které pak známe jejich moravské hrady, typické opět ta stavba, plášťová zeď, vysoká hradba a za ní se skrývající budovy. Ti, kteří se hradem zabývali a proběhli tam určité výzkumy, říkají, že skutečně to, co se našlo, svědčí až o počátku 14. století, že spíš teda je to ten moravský rod, který teda tenhle hrad založil. Tady je pak ten kostel, přístup, předhradí to je pryč a tady zbytky zdí. Si najdete, oni do toho vystavěli letní nějaké divadlo, takže to bylo dost poškozeno. Ti páni z Lomnice a Meziříče tam vládli do poloviny 14. století a potom podobně jako řadu dalších míst v povodí Bělé získává význačný příslušník toho rodu Půt Šťastolovic, Půta nejstarší Šťastolovic. Ten se také nakonec zmocňuje i nedalekého Liberka, Richenberga, o kterém jsem už mluvil, a to je počátek jaksi jejich panství. Dalším hradem, naprosto neznámým, je hrad Hlodný. Když pojedete ze Skuhrova do Deštného, je taková, vypadá to na pohled jako nějaký lovecký zámeček, hájovna v Antonínově údolí a vysoko na skalách nad ní jsou zbytky toho hradu. Je to v podstatě zase někde příchod, zbytek věže a jak na předhradí a hrad. Je tam pár zdí, těžko, zatím je to spíš fantazie, jak to vypadalo, poněvadž zprávy o tom hradě vůbec nemáme, si připomínají až někdy v roce 1570 jako hrad pustý v souvislosti s dělením panství Solnického. Ale víme asi, proč ten hrad vznikl.
kousek od toho je vesnice Úřinov. Před odsunem měla několik tisíc obyvatel, bylo to městečko Dnesácka, tam bydlí pár lidí, co dělali na státním statku a bylo tam zřízeno, nebo pár nadšenců tam buduje skanzen, jaksi středověké vesnice, takže můžete vidět, jak ti kolonisté, kteří do podhůří Orlického přicházeli, jak žili, jak byl asi jejich ten denní život. No a od té vesnice kousek je tenhle hrad, takže výhodnější je dostat se po silnici do toho Úřinova a potom slejzat dolů k tomu hradu, než les po skalách z toho Antonínova údolí. My víme, že ten Úřinov v polovině 13. století patřil jiné větvi původních Žampachů, ovčířů ze Žampachu. No je pravděpodobné, že ti, tedy jako to městské centrum, o které jsem hovořil, tam založili hrad. Založili ten město Úřinov a vedle něj teda tenhle hrad Hlodný, což je možná pozdější název, nevíme, který teda byl centrem toho panství. My bohužel o něm víme jen chvíli v polovině 14. století, pak zprávy mizí a kolem roku 1500 opět majitelem se stává Půta Šťastorovic, který, jak si tady, začíná vytvářet obrovské panství. Tady je pokus inženýra Svobody, jak ten hrad vypadal, že on předpokládá nikoli vstup tady, kde je ten zbytek věže, spíš tady přes ten příkop, tady jsou skály směrem k údolí.